za těch 5 sekund. Tak rychle bude asi řezat, no, to je taková skutečná řezací rychlost. A ta fixka dokáže docela kopírovat dobře, že? Při té rychlosti. Tak neskáče potom. Za ty hodiny stojí ve sklepě. Krásně se to potká, je to prostě paráda. Žádné vůle se neprojevujou. Vím, co si vypálím do sluku na bráně. Vrchu, kde by tak to napěcal. To. Já bych to.